v té první třídě fakt necestuju. Já jsem si vybral dvě naprosto jiné země po sobě. Ahoj, já vás vítám u dalšího cestovatelského videa. Normálně se zabývám prověřováním ojetých vozidel před koupy, ale rozhodl jsem se, že vám natočím dvě videa z mojí cesty za prověrkou do Vietnamu. A to druhý video právě bude o takovém porovnání dopravy u nás a ve Vietnamu a zároveň nějaké poznatky, třeba co se mi ve Vietnamu líbí a naopak, co se mi ve Vietnamu nelíbí. Znáte mě, víte, že jsem dobrý kritik, takže si myslím, že spoustu věcí se mi tam i líbit nebude, ale na druhou stranu těším se tam a myslím si, že i vy dneska ve videu se máte na co těšit. Řekl jsem si, že proč vlastně nenatočit ještě druhé video a chtěl bych vám ukázat takové postřehy z výletu, z toho, kde budu přestupovat, jak to tam vypadá a podobně. Myslím si, že nás čekají hodně zajímavý místa a já chci, abyste si tu dovolenou se mnou aspoň trošku užili. Chcete ve Vietnamu opravdu dobré jídlo, tak si zajdete určitě na Pôčko, protože já ho jím i v Praze, chodím do Sapy. Myslím si, že moji kolegové přesně vidí, čem mluvím, co tam občas beru taky. Pôčko, vynikající jídlo a musím si, že tady chutná trošičku jin, je malinko nasátý a je opravdu výborný. K tomu si dávám čerstvý mladý kokos, který vlastně odseknul před váma. Výborný pití, musím se na to zvyknout a místní mi dokonce poradil, v jakém poměru si mám namíchat to pločko. Něco trošku pálivýho, trošku šeskový omáčky a bude to nechutnat výborně, tak já doufám, že se nemýlí a že to sním vůbec. Třetí den jsme už vycestovali mimo Ho Chi Minhovo město. Dneska se jdem podívat na povodí řeky Mekong. Průvodce, který mimochodem neumí skoro vůbec anglicky, říkal, že řeka Mekong je nejdelší řekou na světě. Já mám pocit, že jsem se ve škole učil, že Amazonka je nejdelší řekou na světě. Mekong patří mezi nejdelší řeky na světě, ale rozhodně není nejdelší řekou. Zastavili jsme se na první zastávce u chrámu, co musím ale říci a vypíchnout, že mě velice překvapilo, že je zde tolik chrámů, protože nevím, jestli to víte, ale Vietnam patří k jedním z největších ateistických zemí na světě a zde jsou nějaký sochy, nějaký Buddha a podobně, ale o to ani tak úplně nejde. Mně se hrozně hlavně líbí, jakým způsobem ty chrámy jsou zdobené. Vzhledem k tomu, jak to prostě vypadá v městech, jak je to chudá země a podobně, tak musím říct teda, že opravdu v těch chrámech a tady v těch posvátných místech Je to extrémní, co se týče výzdob, zlata, spoustu přírodních materiálů, kamenů, různé bonzaje. Vypadá to tady fakt krásně. A já se těším, až vám ještě ukážu, jak to bude vypadat na těch trzích, protože jdeme se podívat na řeku Mekong, na trhy, na lodičky. Já věřím, že to dneska bude zase krásný den. Je tady zase 33 stupňů, trošku šok. Tělo si ale postupně už zvyká, ale musím říct, že oproti třeba Riu je to mnohem příjemnější teplota, protože v Riu je ještě 80 až 100% vlhkost, tak ta vlastně extrémně zvyšuje ten pocit toho tepla, když tady je takový to suchý teplo, dá se to úplně v klidu vydržet. Tak, já jsem se byl podívat i vevnitř, ale nic zajímavého tam nebylo, co bych vám natočil. Musím říct, že jsem trošku skeptický vůči náboženstvím, protože jako dítě jsem měl nějaké zkušenosti s tím a úplně ne se vším souhlasím, ale musím říct, že na druhou stranu buddhismus je v těch náboženství asi nejbližší a to z jedné prosté věci, a to, že neodsuzují ostatní názory, ostatní náboženství a dávají právě naopak prostor všem názorům
a to, že si prostě někdo myslí něco jiného, tak je to u něho prostě v pořádku a to vlastně mi asi na tom náboženství nejsympatičtější. Já ještě nevím, jestli jste si všimli, ale já mám nový brýle, já jsem si svoje brýle zapnul doma. A ve městě za mnou přišla taková starší paní, prostě bylo mi hrozně líto, tak jsme se domluvili nějaký ceně, protože ve Vietnamu prostě musíte smlouvat. Tady nemůžete koupit za první cenou, kterou vám ten člověk řekne. Téměř všude, kde nemají cenovky, je potřeba smlouvat. Vždycky vám napálí cenu jako turistu. Paní mi řekla nějakou cenu, já jsem ji ukecal na menší cenu, pak jsem mi dal stejně víc, protože mi bylo líto. A člověk si říká, tyjo, koupil si nějaký takový jakože fejkový Ray-Bany, ale podívejte se, oni to nejsou Ray-Bany, jsou to Rondony. Takže jsem si koupil nový brýle Rondon. Tak, tady máme tlouštíka Budhu, jeden sedící a jeden ležící. Ještě taková zajímavost, že existují dva druhy pagod. Tohle je indická pagoda, která má 7 střech a potom je ještě čínská pagoda a ta má střech 9. Tak přátelé, to je dneska moje vozítko na trhy. Já vám to chci hlavně natočit, až trošku přidá, protože z toho, co leze ven, to je, možná to trošku vzadu vidíte, to je moderní Euro 7 s filtrem pevných částic. Neskutečný. Tak. A Euro 7 v přímém přenosu. Zajímá se Evropská unie bude dělat tady s těmihle státy, který jezdí na takovýhle palivo a hlavně co jim to narvou, elektromotor nebo baterky na takovýhle lodi, nebo to by to zajímalo. Už jdeme se projet, víte se, jaká je to nádhera. Tohle je krása, příroda. Trošku špína, ale to nesmíte vnímat, to je prostě Vietnam. Jsou makety nebo jestli jsou živý, to fakt netuším, ale ten se vystavil krásně. Jo, tak makety to asi fakt nejsou, no. Jak to vypadá. Pěkně spínkají možná po obědě. Doufám, že už jsou na hraně. Tak, pan průvodce zase spustil angličtinu. První zastávka na řece Mekong byla na med, zkusili jsme si med. Nevím, jestli to vědí, že máme taky doma med, ale to tuším. A vyfotil jsem se s hadem, takže bylo to zajímavé, protože jsem nečekal, nebo spíš jsem si představoval toho hada úplně jinak. Jak se na něho šáhnete, tu vlhkost a všechno, takže bylo to hrozně zajímavé. Tak, momentálně se cítím trošku divně, protože nás veze ženská. Žádný spalovací motor, ale normálně pádlo je ženská. Jsou tady 4 dospělé lidi na lodi a vám to normálně sama upádluje. Musím říct, že bychom se měli chlapi zamyslet a něco takového možná udělat u nás. Moc se mi to líbí. Doufám, že na moje videa nekouká moc ženských. A ještě nám paní ukazovala, že tady někde bydlí. Tak chci vám ukázat právě tu chatrč, která nás tady vlastně veze a pádluje, tak ukazovala, že vlastně tady je doma. Já myslím, že už se k tomu pomalečku blížíme. Mají venku prádlo pověšený. Suší, takže chlapi doma asi makají a ženský pádlujou venku, no. Tady vidí paní, která nám pádluje. Zajímavý, opravdu zajímavý svět, je to úplně něco jiného než prostě u nás, jiné hodnoty. Víte, chlapa jsme tam před chvilkou viděli, jak se válí na venkovní ovce, teď tam zvá něco baští. A ženská maká, no.
A je to úplně špatný nastavení, no. Když jsme to zavedli v Evropě, tak asi bych se tomu moc nebránil. Už máme večer po dnešním poznávacím výletu řeky Mekong a dneska nespíme v Hočiminovém městě, ale v městě Santo a já musím říct, že mě to město nesmírně překvapilo. Já jsem teda měl za to, že opravdu ten Vietnam je celkově špinavý a podobně, ale ono tak úplně není. Ono je to hlavně jenom o tom Hočiminovém městě, další města jsem neviděl, ale na druhou stranu, když to srovnáme tady s tímhletím městem, tak uznejte sami, že tady je to fakt nádherný. Mladí lidi v ulicích, sedí různě u cesty, povídají si. Měl jsem fantastickou večeři na lodi. Podívejte, jak tady krásně vypadá. Opravdu. I dokonce ta doprava je taková umírněnější. Jsou zde široké silnice. Cítím se zde mnohem lépe a řekl bych, jak kdybych byl úplně v jiném státě. Přitom je to pouze asi zhruba 60-70 kilometrů od Hočiminova města. A fakt to stojí za to prostě jet někam jinam než tam. Hočiminové město je fajn, ale to je bohužel čistě jenom o tom poznat trošku kulturu jinak, vietnamskou. A tady je to takový už, řekl bych, normální. Jsme jako doma, tyho, McDonald's mají i tady, ale já do Mekáču nejdu. Já chci něco, co je tady jejich a najíst věci, které si můžu dát i doma. Co ale musím říct, že jsem si nikdy nepředstavoval, že ve Vietnamu budou takovéhle stavby, tyjo. V mých snech nikdy takové stavby nebyly. Tím ne, že bych si chtěl z Vietnamu udělat srandu, ale jak je nám prezentováno, jak je to chudá země a podobně, tak prostě něco takového jsem fakt nečekal. Já jsem se místo Mekáče rozhodl jít na snídaní tady na trhy. Doufám, že tady nějaké jídlo bude. Ale jak vidíte, tak zatím to vypadá dost podobně jako u nás v Sapě. A smrdí to taky dost podobně teda, no. Nakonec jsem zvolil jídlo na trhu. Chtěl jsem si dát ten banh mi, protože se jedná o takové tradiční jídlo. Chtěl jsem vám ukázat, jak to vypadá na obrázku. A jak to vypadá v reálu. Chuťově je nic moc, je to zase trošku nasládlý. Já bych řekl, že tady jsou hodně zvyklí na tu chuť nasládlou, ale čekal jsem to chuťově trošku lepší. No. Hrozně se mi líbí, že tady jednoduše prostě neřeší nějakou hygienu. Všechno do ruky. Dívejte se, je tady teplo přes 30 stupňů. Tady ty morský plody mají normálně za oknem, prostě to sklo úplně teplý. Jo. A co hygiena prostě. Další zajímavý showroom. Tady si můžete koupit hrobku a budete jak Tutanchamon, tyjo, v té hrobce. To je neskutečný, tyjo. To je asi pro víc generací nebo něco, já nevím, proč to tak je, ale... Zatím jsem tady nenašel žádnou z hrobek, do které bych se já s svojí věžkou vešel. Já bych vám hrozně rád něco natočil z toho Hočiminova města, ale ono tady toho moc hezkého není. Je to nějaká katedrála. Teďka se ještě půjdu na nějakou poštu historickou. Jsem tam nějaký takový ten malinký parkík, jak tady vidíte za mnou. Ale jinak tady nic moc hezkýho není. Mě spíš to Hočiminovo město přijde o té kultuře Vietnamců jako takových. Jak přemýšlej, jak jezdí, jak fungují ve městě, jakým způsobem tady fungují trhy, že vlastně tady musíte ve všem slouvat. A nemůžu říct, že by se mi to nějak nelíbilo ani líbilo, spíš člověk taková zajímavost trošku z toho, aby prostě tušili, jak ty lidi tady vůbec vlastně žijou a jak přemýšlej. Mě napadlo takový hrozně zajímavý srovnání, když si v České republice potkáte nějakého Vietnamce za volantem, máte pocit, že ten člověk neumí vůbec řídit. A tady, za mě všichni, co jezdí, tak jsou dobrý řidiči. Jako fakt, já jsem tady zatím neviděl žádnou nehodu, to je první věc. I tím stylem, jakým oni jezdí. A u nás prostě Vietnamci jezdit neumějí. A já si myslím, že oni umějí řídit, ale v úplně v jiném stylu ježdění,
než prostě jezdí u nás. Máme to u nás hrozně řízený a se to prostě neumě, nebo já se nedovedu nějak vysvětlit, nebo jestli k nám se stěhují jenom špatní řidiči, nevím. V těch městech fakt moc kultury nenajdeme, ale jelikož jsem Čech, tak jsem si chtěl dát nějaký pivka, no. Měli by tady být nějaký speciální restaurace, nějaký domácí piva, tak uvidíme, co z toho bude, vypadá to celkem solidně. Těch piv si samozřejmě takhle malinký, dávám víc, není to reklama na alkohol, to upozorňuji, ale máte možnost dát si větší piva, anebo ochutnávat takhle malý piva. Tohle je nějaký čokoládový pivo a má 13% alkoholu. Jako úplně nejlepší musím říct, když si objednáte takovouhle ochutnávku, neříkám, že je to úplně levný tady, ale různý ovoce, piva z ovoce a vypadá to fakt moc dobře a já doufám a věřím, že to bude dobře i chutnat. Dívejte se, jak vypadá sraz motorkářů ve Vietnamu. Na každý křižovatce je sraz motorkářů. Dívejte se, někde po dvou, někde po třech. Včera jsem dokonce viděl úplný rekord a to bylo 5 lidí na jedné motorce. Vepředu dítě, které držel otec, jsme si otcem a matkou, ještě seděl další dítě a matka na rukách držela ještě malé mimčo. Neskutečný. Určitě zajímavým způsobem, jak ve Vietnamu cestovat, hlavně přes noc, je tenhle ten spací autobus. Už jste to někdy viděli, takovýhle autobus? Já se přiznám, že kdysi v Peru jsem přijížděl taky přes nějaký města a autobus nebyl přímo dělaný na spaní, ale dal se v něm spát, ale nebyl tak pohodlný jako tady. Ale tady normální člověk, řekl bych plnohodnotně, ale vzhledem k velikosti Vietnamců a mojí velikosti to úplně tak plnohodnotné není. Na druhou stranu musím, že jsem se celkem příjemně vyspal a je to jedna z variant, jak právě ve Vietnamu cestovat. A řekl bych poměrně pohodlná varianta, teda až na to, že ta doprava vypadá, jak jsme si ukazovali, ale jak vidíte, tak plný autobus spících lidí, protože teďka stojíme na nějaký benzínce, takže úplně tak plno tady není. Ale říkal jsem si, že vám to aspoň natočím, abyste viděli, jak tady ve Vietnamu cestuji. Chci se s vámi podělit o další takovou zajímavost. Našel jsem si na Bookingu hotel za 200 Kč na noc. Takhle ve Vietnamu vypadá hotel za 200 Kč na noc. To je hodně solidní, ne? Já jsem teda zvědavý, jak to vypadá vevnitř. Na střeše má být dokonce takový malý bazén. Takže za ty peníze jsem k tomu trošku skeptický. Co mě čeká, ale jestli to bude dobrý, tak jako já jsem tady 4 noci ve městě na trak a jako 4 noci za 800 Kč takovéhle hotelu, tak si ho pojďme ukázat. Tak a takhle vypadá pokoj za 200 na noc. A poslední lahutkou ubytování za 200 je, a podívejte se sami, na střeše hotelu máte krásný bazén. Co na to říkáte? Je to pecka. Je v něm sice voda studenější než v moři, což je možná lepší, protože v tom moři je to fakt jak čaj. Prostě tam se ani pořádně neosvěžíte. Ve Vietnamu máte velké množství dopravních prostředků, kterýma se můžete pohybovat. Můžete jezdit autobusem, můžete si zaplatit nějakou cestovku, která vás potom následně vezme autobusem, povozí vás lodí, jak jste viděli v minulých dnech, jak jsem jezdil. Můžete lítat letadlem, když města jsou dál od sebe a ne za úplně velký peníze. A posledním za mě takovým nejdůležitějším dopravním prostředkem, alespoň pro mě ve Vietnamu, je motorka. Já jsem se rozhodl, že si dneska zajedu na výlet a že tam pojedu právě motorkou, protože
Motorek je tady mnohem víc než aut. Vietnam je chudé, ne město, ale chudej stát. A lidi si zde spíš můžou dovolit motorku než auto. A vzhledem k tomu, co jsme viděli v Ho Chi Minhovém městě, jak se tady jezdí, tak mě to hrozně zajímalo, jak to vlastně na tom, na té silnici probíhá. A tak jsem se rozhodl, že si půjčím na jeden den motorku. Na 6 hodin je to stojí 75 korun i s helmou, ale bez benzínu samozřejmě. Natankuju tam plnou a dneska si udělám takový den s motorkou. Řidičák na motorku nemám, ale tohle prý řídit můžu a dokonce cizincům zde nekontroluji ani řidičáky. Tak si to jdem dneska užít. Tak a to je ona. Yamaha. Je tam napsaný nějaký Lanus, Janus nebo něco takového. Já se v motorkách prostě nevyznám, klidně se smějte, já se taky trošku směju, ale kousek vypadá, že už má něco za sebou, že už pár kolizí zde proběhlo. Samozřejmě s těmhle motorkama jezdí pouze cizinci a půjčují si je, takže asi podle toho ta motorka i tak vypadá. Najeto má 55 000 km a dokonce tam svítí takový údaj, že dneska bude mít jubileum 55 555 km. 125, řekl bych, že na moji váhu přes 100 kilo drobně naprosto dostačující a klidně mi napište, s čím jezdíte vy, s jakou motorkou, aspoň se pak podívám a trošku se nechám poučit. Třeba mi to dneska tak zaujme, že si nějakou motorku pořídím a možná si udělám i řidičák na motorku. To je vlastně jediný řidičák, který mi chybí a já jsem od malička měl zakázaný jezdit na motorce, takže možná proto jsem nikdy něm nějak úplně nepřilehl, ale věřím, že dneškem se to všechno trošku změní. Tak samozřejmě nesmí chybět helma, bez helmy, ve Vietnamu ani náhodou, strašně malá, jestli do ní vůbec hlava nevejde, tyjo. Musel se tady povolit, abych si to vůbec zapl, vypadám v tom určitě vtipně, hlavně ve Vietnamu cizince na motorce fakt poznáte, protože cizinci zdejší lidé jezdí v bundách, prostě v kalhotech. I když tady je 30 stupňů, tak oni jsou navlečení, jak kdyby tady bylo 15 stupňů. Rukavice mají na rukách a podobně. Já samozřejmě nic takového nechystám, já jsem spocený už teďka, to jsem ještě venku pořádně ani nebyl. A jedem teda na ty vodopády. Přátelé, tak tohle je fakt mazec. Já nemám papíry na motorku, občas jsem skutra už řídil, ale ten provoz tady v tom jezdit, a to podotýkám, tady není vůbec žádný provoz oproti Ho Chi Minhu. A vyjedete normálně po 4-proudové silnici, 2 pruhy naproti, vy jste ve 2 pruzích a motorky jezdí v odstavném pruhu. A vedle mě jeden kamion, druhý kamion, takže oba 2 pruhy plný, já v odstavním pruhu a naproti mě další skuter do protisměru. Já jsem nevěděl, co mám dělat, prostě tohle je úplně neskutečný. Další zastávka na tankování, on ten skuter nějak moc žere a dá se tady jezdit tak těch 60-70, silnice jsou dost rozbité, ale tady se pořád troubí prostě. Já se vždycky vylekám, že mi zatroubí, že se něco stalo nebo se něco děje, ale oni pouze upozorňují, že projíždějí kolem mě. Cena benzínu a nafty okolo 20 korun a spotřeba 2 litry na 60 km, to je poměrně dost, i když ty 125, tak prostě žerou. Okolo těch 5 litrů na 100 km. Vždycky bylo doporučováno, raději si kup větší obsah, ta motorka mít žere a je to asi pravda, no. Co se mi ještě hrozně líbí u té motorky, tak nejspíš je tady špatně nastavený volnoběh nebo něco podobného, ale ta motorka, když zastavím a otáčky spadnou na volnoběh, tak motor se úplně vypne, takže takový ekosystém ve Vietnamu, kdy motorka má start-stop. Krásná silnice už skončila, teďka k vodopádům Paho se budeme muset dostat po tady té rozbité betonové cestě. Jedeme tady za místním a uvidíme ještě, jak dlouho budu mít tu trpělivost jet za ním. A je to dosti teda nepříjemný ta cesta, opravdu. Každá rána je fakt silná. Asi ho raději předjedu. Víte ty nádherný panoramata, je tady fakt krásně. Dívejte, jak se tady krásně maká, jak se suší. Tohle jsou teda ty hlavní vodopády,
kvůli kterým tady jsme. Vypadá to zlé, ale jak jsem říkal, jsem možná čekal trošku víc. Jako když zajedete do nízkých Tater, tak, nebo do vysokých Tater, tak si myslím, že uvidíte možná i hezčí vodopády, než jsou tady. Zase se bude spousta lidí chytat, ale víte, že já Slovensko mám rád a máte to znatelně blíž, než ten Vietnam tady. No. Jsme u prvního jezírka. Tam jsou vidět už ty větší vodopády. Myslím, že tady právě moc hezky a když se podíváte na ty skály, jak jsou krásně hladký, tak jde vidět, že tady kdysi tekla větší voda než nyní, ale i tak je tady nádherný. Tak a tady trošku na výstupu, na výšlapu k poslednímu jezeru upozorňuji, že tohle je téměř 90 stupňů. Nemám úplně vhodnou obuv, ale jelikož jsem tady za Čechy a Češi prostě tenisky do hor a na skály nenosí, tak jsem si kvůli toho dneska vzal pantofle, abych správně reprezentoval Českou republiku na výšlapech. A blížím se k poslednímu jezírku, tady máme, jak se vám dole natáčel, tady máme jezírko číslo 2. Chce se mi to zase zaostřit a teď už je to tam. A nahoře máme poslední jezírko číslo 3, snad tam vylezu, nezlámu si kotníky a pak si něco zase natočíme. Jezírko číslo 3, ale vidíte, že cestička ještě nahoru pokračuje, že se určitě propojil ještě nahoru, akorát teď nevím, jak tady to projít. Tady není se pořád někde čeho chytit, tak telefon si strčím do kapsy a zkusím to nějak. No. Příroda je zde opravdu nádherná, ale trošku kazí dojem z celé procházky a z toho vyšlapu. Já se omlouvám, jak dýchám, ale musím říct, že jsem si dneska trošku máknul. Nejsem úplně zvyklý tolik chodit. Ale vidíte, že dost kazí dojem fakt tyhle ty různé hadice, trubky. Kdyby to nějakým způsobem schovali, aspoň pod zem, nebo někde pod do trávy, nebo já nevím, pod nějaký stromy, jehličí, to by to určitě vypadalo mnohem lépe. Já říkám, trošku to kazí dojem a nemáte takový pocit úplně ty přírody zde. Dívejte, jo? To má další motorka prostě proti směru, já to seru. Se mi budete hrozně smát, ale mě to ježdění na tom skútru neskutečně baví. Hlavně v tom městě, tady v tom rozruchu, prostě jak si každý jezdí, jak má, je úplně úžasný, že vy prostě musíte předvídat, musíte dávat pozor na to, co dělají před váma zhruba 100-200 metrů a jenom jet, nebát se. Člověk, který se tady bude bát a jezdí v tom městě, tak si myslím, že se mu klidně může něco stát, ale ve chvíli, kdy prostě opravdu pojedete, nebudete se bát, když má někdo z toho respekt, raději na to nesedejte, protože není to prdel v tom řídit, ale když trošku překonáte ten strach v sobě, tak je to úžasný. Vzhledem k tomu, že je to město motorek, tak tady máte vyloženě parkovací místa jenom pro motorky. A dívejte se, 4000 na den, což znamená přepočtu 4 koruny. Vietnam je fakt hrozně levnej. Já jsem se zatím počítal a vypadá to, že třeba jestli mě celý Vietnam vyjde mimo letenku zhruba na 20 000 korun, tak to bude možná moc. Tak tohle je mazec, fakt. Je to strašně baví, abych celý den jezdil na motorce ve městě. Víte, proč je to tak skvělý? Protože je občas zažít život, ve kterém neexistují pravidla prostě. Tady si každý jede, jak chce.
představte si, že jedete prostě u nás s prvnutím jako největší prase a tady prostě takhle jet můžete úplně v klidu. To je mazec, fakt. Tady prostě neexistují pravidla, tady vás kdokoliv, kdykoliv sestřelí. Ale nejsou tady nehody, já jsem tady ještě neviděl nehodu. Prostě ty lidi přesně vědí, jak mají jet, pěkně vzájemně se pouštějí, ale vlastně stále jedou, pořád jedou. Já se vám musím hrozně omluvit. Já za jízdy standardně nenatáčím, ale já jsem vám to musel ukázat, jak to tady funguje. A tady se prostě fakt nesmíte bát. Je to úžasný. Já vlastně z celého Vietnamu je tohle pro mě největší zážitek. Jízda na skútru. Vůbec se tím nedivím, že tady v tom jezdí, protože mě by to vždycky bavilo. A já se bavím, že ten skútr možná zítra půjčím znova za ty prachy. A budu jezdit jenom po městě a bavit se tím, jak krásně se tady jezdí. Já už jsem přišel na to, proč mi to tak baví. Vy mi možná odsoudíte, že to je nebezpečné nebo něco podobného, ale oni tady prostě tak jezdí a mě to hrozně připomíná, když jsem byl mladý a hrál jsem GTAčko. Jak jsem tam jezdil mezi těmi auty, tak to je přesně tady na tom skútru. Úplně neskutečný pocit, opravdu hrozně mě to baví a já tady jenom jezdím po městě a dělám tyhle ty věci prostě. Lidi, já se fakt musím smát, to je úplný relax tady tohle. Já bych tady v takovém městě chtěl bydlet a z práce jezdit domů prostě na motorce, protože to je strašná prdel tady tohle. Já jsem si říkal, jaký auto vám ve Vietnamu natočím. Říkal jsem si, že bylo možná ideální vám natočit něco, co u nás vlastně vůbec nemáme. A spoustukrát jsem na silnicích potkal auta, která se mi líbila, ale furt jsem si říkal, ty, jaká to je značka. Až jsem zjistil, že vlastně to, co mají napsané vzadu na pátých dveřích, tak je to vlastně fakt ten název toho konkrétního auta. A já teď v tomhletom autě sedím. Snažil jsem se to auto nějakým způsobem získat nebo půjčit a nakonec jsem zjistil, že tady mají showroom, kde se na ty auta můžu podívat, můžu si do nich sednout a můžu vám k ním něco říct. Nejsou to ojetiny, sedím ve Funglu nových autech, ale dneska si ukážeme auta od značky VinFast. VinFast je vietnamská automobilka, která vznikla v roce 2017, kdy nějaký velice úspěšný realiťák z Vietnamu chtěl vytvořit automobilku ve Vietnamu a tak z Vietnamu udělat průmyslovou zemi, která bude vyvážet vozidla do celého světa. Musím říct, že design se jim velice povedl, ale pozor, víte, kdo jim dělal design? Oni udělali 62 000 návrhů, z kterých si lidé mohli vybírat. A nakonec si vybrali od designerské společnosti z Itálie. To znamená, že na tomhletom designu se podílala Evropa. Pojďme si ukázat interiér vozidla, exteriér vozidla. Já budu moc rád, když mi natipujete, klidně napíšete, jestli jste se trefili, co vám která věc v tom autě připomíná. A já si taky k tomu rád nějakým způsobem vyjádřím. A musím říct, že se mi ty auta na pohled moc líbí. Akorát, co hodně z nich už se vyrábí pouze jako elektromobil, což za mě je trošku problém. Vy víte, že já té elektromobilitě moc nefandím, beru ji jako doplňkový projekt ke spalovacím motorům do měst a podobně, ale ne, že bych s tím chtěl jezdit úplně všude. Ale teďka zrovna sedím v autě, který je ve spojení 2-litrového turbobenzínu plus mám pocit nějaký elektro, něco tam ještě je, tak nějaký hybridní prostě z pohon zde bude. Takže pojďme si ty auta ukázat, myslím si, že to je hodně zajímavá značka a budu rád, když mi řeknete, co vám který tady z těch příslušenství připomíná. Tak co na to říkáte? Já mám pocit, že to je takový jako slepený z různých automobilek, středový panel mi připadá, nevím jak vám, je to připadá jak v nějaký Volvo samozřejmě, podle toho displeje, ovládací prvky dost podobný, řadička, něco mezi BMW a Alfa Romeo, Alfa Romeo Giulia mám pocit, že má dokonce možná totožnou hlavici řadící páky, podle toho jak vypadá, typuju to na nějaký ZF-ko, volant, no to je prostě BMW, F-kové řady, jako řekl bych, že použijí takový trošku prahistorický design. Na tom designu, jak jsem říkal, že se spolupracovala ta firma Ital Design, tak to dělala pouze exteriér. Interiér si dělala firma sama. Tyhle ty ovládací prvky, já mám pocit, že je to Volvo. Jestli ne, tak klidně mi napište, co vám to víc připomíná. Tapeci zase BMW, tohleto zase Volvo.
je to takový různě polepený, prostě tady Volvo, tady něco, ale víte co, ono to auto designově je třeba zvenku poměrně hezký, zevnitř nic moc, jak je to polepený ze všeho možného, ale mně se líbí už jenom ta myšlenka, že pojďme z Vietnamu udělat průmyslovou zemi, která bude vyvážet auta do celého světa. Mně se ta myšlenka hrozně líbí. Dívejte se, palubní deska, zase já tam vidím prostě BMW, nic jiného. Dokonce velikostně mi to připomíná dneska dnešní, řekl bych kdysi, pětkovýho Bavoráka, dneska možná dokonce trojkovýho, oni ty auta se stále nafukují. Chci se moc omluvit za tu špatnou informaci u toho sedanu, neboli VinFast Lux, abych byl přesný, tak u toho máme 2-litrový benzín s turbem a u toho SUVčka, znamená VinFast VF8, tam máme čistě elektrický pohon. Věřím, že SUVčko designově je určitě zajímavější pro vás, nebo dneska je to prostě přece jenom modní záležitost. Vidíte, že já bych řekl, že zde je použitá už podle těch komponentů, že tady je použitý BMW turbomotor 2 litr. Řekl bych, že tady je naprosto totožný, jako jak to vypadá, když otevřete kapotu u BMW. A jako mě ty auta moc smysl nedávají. Ale na druhou stranu zase je potřeba říct, že jsou o hodně levnější než auta v podobné kategorii v Evropě. A to je samozřejmě ten důvod, proč si myslím, že s tím vůbec vyšli a na co oni hlavně budou hrát. Tak tenhle kousek už je pro mě trošku větší oříšek. Rozpoznat, co, kde, jaký tlačítko, kde, jaký spotřebič a podobně. Odkud co? Já se omlouvám, že teďka to natáčení pro mě bude dost těžký, protože já jsem začal točit a kolem mě tady na 50 lidí prostě, vidíte, tady všude před automa stojí lidi. Co natáčím, proč to dělám a podobně. Tohle je čistě elektroauto, ten volant, já nevím, jestli to je například tyjo, Nissan, nebo jestli to je, já nevím. Pustil mi tady klimošku krásně, tenhle ten tablet obrovský. Já tomu prostě moc nefandím, no, ale jako vypadá to fakt zajímavě, vypadá to krásně. Samozřejmě head-up máte tam, ukazuje vám kilometry a podobně, ale mně se ty elektroauta moc nelíbějí. Musím říct, že mi spousta těch věcí něco tady připomíná, ale to už si tak úplně netroufám říct, o co se přesně jedná. A tady tohleto, vlastně to, ty ovládací prvky chodu motoru, tak ty mi hrozně něco připomínají. Já si nemůžu vzpomenout, odkud tohleto znám. A ten tablet, ten je prostě úplně obrovský, to vypadá jak od nějakého Apple, takový ty velký pro tablety, jo. Ale jo, někomu se to určitě líbí, já myslím si, že hlavně plešatý, ten z toho bude úplně nadšený tady z těch elektroaut, ale mě to nějak moc nic neříká. A ten volant, kurňa, z čeho to je, jestli to je nějaký Bavorák, úplně ne, to mě připadá. Klidně mi poraďte, já si rád nechám poradit, z čeho by to mohlo být. Zajímavý, opravdu zajímavý auta, hlavně se mi fakt líbí prostě, jak tady mají různě poslepovaný ovládací prvky z různých automobilek, vyhřívaný sedačky, prostě všechno tady je v těch autech. Je to zajímavý, líbí se mi to a hlavně se mi líbí ta cena. Přesný cenovky úplně nevím, říkali mi zhruba nějaký, já už vím, že tam zase moc lidí leze dovnitř, tady u toho stojí tolik lidí, to chce ukázat, na druhé straně. Ale co musím říct, tak cenovka, ta bude z toho všeho vlastně úplně nejzajímavější. Protože o tom luxu jsem slyšel, že by mělo být někde okolo 500 000 korun, což jako říkal 500 000 úplný základ, takže počítám, že tenhle ten kousek, který má nějakou výbavu, tak někde 600, 650, 700 se budeme pohybovat. A zároveň ještě, co jsem ukazoval vlastně v prostředu, takový to červený auto, takový to MPVčko, tak to je dokonce za 400 tisíc korun městský auto. Za mě jako výborný ceny a jestli říkal, že neměl v roce 2000, abych to nespletl, v roce 2025 by měli přijít do Evropy s těmi auty, tak jestli nám tam nezakážou nějaký spalováky, oni vlastně mají stejně elektra, takže to je vyřešený. No, tak já jsem rád, že se vám ty auta mohu ukázat, aspoň nějak základně, omlouvám se, že to asi nebylo úplně tak, jak my jsme si představovali. Na druhou stranu pokusil jsem se to aspoň nějak maximálně, ono tyhle ty auta, jako jsou zánovní, tak mě nikdo nechce půjčit, abych se v nich něco natočil nebo si s nima zajel. Takže jsem musel zajít takhle do salonu a tady mi to nikdo taky nechce půjčit, ale aspoň jsme si to mohli takovýmhle způsobem ukázat. A já věřím, že
zase jsme se obohatili trošku o nějaký novinky, které nás možná brzo čekají v Evropě. Dal jsem si teďka 2 odpočinkové dny na pláži v Tatranku. Koukej, tak je to nádherný. Musím říct, že mi ta pláž hodně připomíná pláž ve městě Rio de Janeiro, ale s čím se vám chci přiznat, o čem je vlastně tady ten střih, že já jsem si dneska vlastně uvědomil po tom, co jsem zhruba něco málo přes týden na cestách a ve Vietnamu a podobně, že už mi začíná být pomalu smutný po práci, no. Já už se těším, za týden se vracím a já už se teďka těším do Prahy hrozně, už se nemůžu dočkat, jaký nový věci budu dělat, videa točit, články psát a podobně, hlavně se těším na vás, na svoje klienty, až se s vámi zase potkám. A ta dovolená je fajn, ale já moc neumím prostě odpočívat. No. Thank you. Tohle pití nikdy neomrzí. Nejlepší pití v celém Vietnamu. Doporučuju všem. Hodně zahání žízeň a chutná naprosto výborně. A u nás téměř nesehnatelný. U nás to stojí úplný nesmysl. Tady za to dáte zhruba v průměru zhruba 20 až 40 korun. Když si to vezmete, tak je úplně neskutečný, jak ty palmy dokážou vytáhnout do každého svého plodu zhruba 400 až 600 ml výborné vody, šťávy z takovéhohle sucha dokážou do toho dostat. Úžasná příroda. Teplota vzduchu je okolo 30 stupňů Celsia, ale teplota vody, ta je ještě o trošku vyšší, ta voda je jako čaj. A teďka vám ukážu to největší dítě v Natrangu na pláži. Poslední zastávka dneska na motorkách Ponagar Tower. Nějaký věže krásný. Zkusím z toho ještě něco natočit, uvidíme, co bude vidět. Je tady hrozně moc lidí. Jedná se o věž, která byla postavená před rokem 781, takže je to už hodně stará věž, a zároveň byla postavená na počest bohyně země. A musím teda říct, že je to opravdu skvostná budova, skvostný prostě chrám, nebo jak to nazvat, je to nádherný. Ty věže dookola, vypadá to moc krásně. Já už jsem v Hanoji a můžu vám říct, že po tom abstiáku, který mám po evropských autech, kdy tady vidím A6, jak vidíte vepředu, tak po tom abstiáku, který mám, tak už se mi ta A6 i celkem líbí. Jako.
Sedím v Hanoji na lavičce a rozhodl jsem se vám říct vlastně důvod, proč jsem vám natáčel video z Vietnamu. Jednak proto, že jsem vám chtěl ukázat, co jsem procestoval a nějaký zážitky, nějaký tipy, co si můžete sami procestovat, kdyby se vám to líbilo a podobně. Zároveň si myslím, že Vietnam není úplně drahá země a že si zde můžete užít poměrně příjemnou dovolenou za pár korun. Ale zároveň, co jsem si tady uvědomil během té dovolené, tak je, že prostě každý mi říká, jak v Vietnamu jsou pak všichni hodní, prostě jak tady je všechno levný, jak jsou všichni srdeční a podobně. Já už takový ten pocit z toho Vietnamu nemám. Mám pocit, že právě naopak už si zvykli doznat turisty a každou korunu nebo ty jejich dongy prostě, o každý dong se tady musíte hádat, protože oni prostě s váma tady smlouvají nad každou cenu, nad čímkoliv, prostě svýmu člověku to prodají za 20 000 dongů, vám to prodají za 100 000 dongů a podobně. Já teďka řeknu blbě, nejsem často sprostej, ale tady se vás snaží skoro každý pojebat. Jako fakt o prachy, kdekoliv, cokoliv, taxikáři, grevisti, prostě všichni, každý se vás tady snaží pojebat. A je přijde, že to je dneska takový celosvětový trend, že dneska lidé prostě, místo toho, aby tvrdě pracovali, aby makali, tak jim jeden z jiného než o to, aby prostě ojebali toho druhého člověka. Proto možná vlastně dělám tu práci, kterou dělám. Prověřuju auta před koupy pro vás, pro svý klienty, jsem tam pro vás něco natočím, protože jsem právě ten člověk, který hlídá to, aby neojebali vás, ale aby všechno dopadlo tak, jak má. A já prostě v tom Vietnamu, Vietnam je krásný stát, líbí se mi tady, je to tady úžasný, ale zároveň se přiznám, že jsem tady z toho jako dost zklamanej. Prostě fakt musíte chodit a řešit tady každý dong, kdekoliv prostě. Vy si jdete pojet do stánku, kde prostě něco krásného, co se vám líbí. A prostě ty lidi jsou schopni se s váma půl hodiny bavit o ceně. Jo, to je za mě prostě to nejhorší a hlavně ty ceny jsou tak nastřelený, že to připadá, kdyby to byly jak praští taxikáři. Jako. Je to hrozný tady v tomhletom směru, takže to je vlastně ten důvod, proč jsem vám vlastně vůbec tohleto video točil. Chtěl jsem se s váma pozdílet své pocity, zážitky, ale zároveň i tyhle ty negativní pocity, které zde máme. Myslím si, že si zde Vietnamci už hodně zvykli na to, že sem jezdí turisti a že jsou ochotní dát cokoliv za to, co oni vyrobí, co prodávají a podobně. A to je možná ta chyba. Ztratili tu pokoru. Tak jak se to dělo v 90. u českých bazaristů, že se prodávalo cokoliv za cokoliv, tak se to zažívám tady. Takže určitě nechci tím kazit vaše iluze o Vietnamu, nechci, abych tím pro vás, nechci ve vás zanechat nějaký negativní emoce nebo říkat vám, ať sem nejezdíte, to určitě ne, je to zajímavý svět, ale rozhodně už to není tady tak svatý, jak se to tváří, nebo aspoň jak se říká u lidí, kteří tady byli třeba před 5 lety. Co ale musím říct, že Hanoj suverně z těch všech měst, kde jsem byl zatím ve Vietnamu, tak vypadá tak trošku nejtradičněji a máte z něho takový prostě asi nejlepší pocit. Když si představím prostě vietnamské město, tak si představím ve své hlavě takový Hanoj. Takže jsem nadšený, že jsem se zastavil i zde, i když to je asi taková jediná dobrá věc na tomhle městě. Na druhou stranu, myslím si, že určitě stojí za to si sem zajet. Sem tam tady potkám auto, který jsem u nás ještě neviděl.
Genesis. Třeba časem i bude i u nás, no. Tak to je mazec, tak takovéhle auto jsem tady ještě neviděl a ani nic, co by mu aspoň bylo trošku podobný. Nějaký možná Bentley, nějaký Rolls-Royce, ale McLaren jsem tady ještě fakt neviděl. Jsem to trošku zakřik, tyjo, ale dneska tady jsou fakt kary, nějaká akce tady je a dívejte se, tady jsou za auta, jako třeba Maybacha, takovýho jsem u nás ještě neviděl. Tohle není sraz důchodců, tohle je cvičení, jo, tady znamená slečna se otočila mladá, tak to jsem trošku přehnal s těma důchodcema, ale tohle je cvičení, v každém městě jsem zatím viděl, že cvičili dámy ve věku, mají tam předcvičovatelku vepředu, ta zrovna si připojuje počítač, telefon k reproduktoru a jdou cvičit. Je to tady. Paráda, ne? Dneska jsem asi viděl tady běhat stovky lidí, ale oni ti Vietnamci fakt žijou prostě zdravě, no. Dokonce jedna paní do toho dává srdíčko, vidíte se na ní, jak to prožívá. Jo. Vypadá, že to není poprvé, protože jde po cvičení dívat na cvičovatelku. Ano, hrajete správně, ta paní v těch černých šatech, ta tomu do toho dává celý svůj život, opravdu. Vypadá, že jí to vůbec nebaví. Vůbec nechápu, proč sem chodí, jako. Víš, že tak hnusné, že se směju, to není vůbec hezký ode mě tady. Ještě jsem zapomněl zmínit, jak jsem říkal, ty dopravní prostředky, kterýma můžete ve Vietnamu jezdit, tak dalším dopravním prostředkem je Grab. Vidíte tady tu bundu. Jsou to motorkáři, taxikáři, kteří vás svezou po Vietnamu. Je to takový jiný Uber a právě firma Grab je majitelem firmy Uber, takže takový malý poznatky. Samozřejmě ten Grab jezdí jak na motorkách, tak jezdí i v autech. Je možné taktik si objednat jako u nás Uber, tak je možné si objednat přes aplikaci. Ale to je místo, kde jsem viděl nejvíc policejních aut na jednom místě ve Vietnamu. Za celou dobu jsem potkal jediné policejní auto a dívejte se, kolik tady je. Kurňa, tady policajt, tam vzadu policajt jede, tam vzadu dokonce hasiči. Tyjo, tady mají dokonce růžový G-čko. To by si možná měl David pořídit něco takového. Doprava v centru Hanoje. Pro turisty hlavně tyhle ty šlapadla. Na Trangu to měli na elektřinu. Tady asi se jim tak nedaří, nebo já nevím. Tady se šlapé ručně, nebo jak to správně nazvat. Ale vidíte, plná ulice. Všude trhy, krásné ovoce se zeleninou. Vypadá to moc hezky, ne? Další den jsem navštívil okolí Sapy ve Vietnamu. Takhle vypadají rýžové políčka. Je sice mlha, takže moc není co natáčet, protože je opravdu hodně špatná viditelnost, ale rýžové políčka jdou vidět krásně a chtěl jsem se s váma o to právě podělit. Úplně ideální cesta tady není, ale jak to zvládnem? Pocitím tady, jestli jsem v pohodě, myslím, že u nás na nikdy neprší, nebo já nevím, tyjo. Když přijdete právě do oblasti Sapy, tak máte dvě možnosti. První možnost je jít někde se projít po horách, po těch kopcích okolních a podobně. A druhá možnost je se jít podívat, jak tady zdejší lidé žijí. Vezmu vás přímo k sobě domů. Akorát vám zapomenu říct, že cesta k ním je trošku komplikovaná a jdete k ním 3 hodiny po takovéhle cestě. Jako dobrý, no. Pani říkala, že je trošku bláta po cestě, tak celkem dobrý, no. Nevím, jestli jsem někde špinavý boty. Jo, ale zase je to sranda. Zkusíte si takový stavy, kdy prostě do toho se jen tak nedostanete, do takovéhle džungle. Je to tady moc hezký.
vlhko. Paní říkala, že paní průvodkyně, která jde přede mnou, tak říkala, že zde 3 dny pršelo v kuse, proto to tady vypadá, jak to vypadá, že jinak se tady chodí za běžného počasí samozřejmě úplně jinak. Oni chodí teď každý den do toho města, do té Sapy, z jejich vesnice, 2 hodiny tam a 2 hodiny zpátky. Žádný auta, žádný autobusy, nic. No, zajímavý život, opravdu. Já jsem občas rád, když jsem někde v zahraničí a právě jdu se podívat, jak žijou v určitých oblastech lidé a jak fungují. No a když se proboříte tím blátem a všema těma možnýma spěrnutím sračkama, tak se vám tahle scénerie odmění. Na tím krásným výhledem vidíte políčka, je to tady nádherný. Takhle já se přesně představuju Vietnam. Krásný. Je nás tady víc ve skupině, samozřejmě. A někteří cizinci mám pocit, že poprvé šli blátem, což je dost možný. Asi čekali asfaltku. Je to tady krásný. U nás v takovém prostředí žijou prasata prostě a my tady v tom chodíme, jako jo. Ty vole, já teď spadnu. Bude přímý přenos, kdy já u toho spadnu normálně. Ne, nesmíme spadnout. Tak teď jsem zabořil botu až po kotník. Jsem si vzpomněl, že v Hanoji existuje týpek, který vám za 30 zdejších peněz, což je přepočtu na naše taky 30 korun, vyčistí boty. Já si ty boty dám do nějaký tašky. Do nějaký tašky a ve chvíli, kdy se zeptám na cenu, tak ty boty vytáhnu z tašky a za těch 30 tisíc jejich peněz tady se nechám vyčistit boty. To je psycho tady tohle. Dívejte, já úplně splývám s přírodou. Paráda. Není na to se někdy pořádně zašpinit. Tady lidi netrpí žádnýma alergiema, ničím. Já se vlastně nedivím, že takhle mají. Je to náročný chodit v tom blátě, no. Přátelé, je to nádhera. Sice to teďka ještě nedokážu ocenit, protože mám dost sebevražené sklony, ale je to překrásný, opravdu. Ne ta budova, nemyslím tady tu chajdu, ale myslím to, co zatím. Škoda, že není jasno, protože když se podíváte tady vlevo nahoře, tak tady jsou krásně vidět malinko hory a za těmi mraky právě jsou hory, ale dívejte se na ty políčka, na všechno. Je to fakt překrásný. A musím říct, že vůbec nečekám, že tady budu tak makat, tyjo. Tady jdeme dolů, nahoru, blátem, prostě špínou, zase nahoru, pak zase dolů. Teď zase jdeme dolů, no. A lidi tady žijou, normálně chodí každý den, chodí do toho města, nebo do té oblasti Sapa. Chodí každý den 3 hodiny tam a 3 hodiny zpátky. Je to zhruba nějakých 6 kilometrů, 7 kilometrů, ale prostě fakt jsou to krpály nahoru a dolů. A nejsou to kopečky, ale prostě tady se fakt jako leze s velkým převýšením a není to bez nic příjemného. Jdeme teďka po takové hlavnější silnici, kde jezdí i motorky, nebo silnici, ono to taková jenom ulička, ale jezdí z té motorky a tohle je prej nejhlavnější silnice, která sem vede. Lidi zde žijou, vypadají celkem spokojeně, i když nevím jak vy, abych asi spokojený nebyl. Když jsme se narodili v tom našem konzumním světě, chyběly by mi auta hrozně a taková ta pohoda, kdy mám elektřinu a mám všechno, ale lidi vypadají spokojeně. Oni se tady narodějí a prostě umřou. Mají úplně jiné hodnoty než my a je to hezký to vidět, že to prostě někdo takhle může mít a je vlastně šťastný. Jo. No, tak za chvíli půjdu po tady tomhletom, nevím, jestli se tomu dá říct most, ale asi tomu trh tady říkají. A určitý místa jsou tady popraskaný. Tyjo, a jako pozorňuji, že mám strach z výšek a není mi tady, o, toho úplně to je hnus. Není mi to teda vůbec příjemný teda. Tak to je mazec. Nevím se, jak to lítání letadlem, tyjo. Já celou dovolenou překonávám sám sebe.
Tak poslední výlet, možná, že někdo z vás to zná. Halong Bay, úžasná zátoka, jedná se o jeden z přírodních divů světa. Je tady úžasný a určitě se s váma dneska podělím o zajímavosti z tohoto dne. Poslední zážitek, který mě čeká na těchto cestách, potom už budu jenom 2 dny v Hanoji, něco vám k tomu ještě dotočím, nějaký závěry a podobně, a dneska si ukážeme tenhle ten skvost Vietnamu. Hlavním symbolem Halongu jsou dvě, říkali slepice, kuřata, netuším, líbající se, vidíte to v dáli, je to krásně vidět, teďka žijeme proti tomu sluníčku, sice nám počasí úplně nepřeje, ale vypadá to tady kouzelně. Halong tvoří zhruba 2000 ostrovů. Vietnamci říkají, že jich je 1969 podle Ho Chi Minha, který začal vládnout v roce 1969, ale někdo říká, že prostě jich tady téměř až 2000, drobně pod 2000 ostrovů. Jelikož mě sledují milovníci aut, tak si určitě budete pamatovat poslední scénku z Tobíru, kde si motorky museli předělat na takové jakože ploucí skútry nebo něco podobného a museli dojet právě do zátoky v Halongu. Takže někde tady v těch místech byl ukončen právě ten vietnamský speciál, který jste určitě všichni viděli. Musím říct, že se tady hrozně užívám. Opravdu čerstvý vzduch. Já už točím asi sté video, jedeme hodinu kolem tady těch krásných skal, které trčí z vody, tyhle ty ostrovy nádherné, a já vám jenom pořád točím a další videa, samozřejmě asi ne úplně všechno se do toho videa vejde, ale ono je to tak skvostné, že já prostě ten telefon mi přijde, že to je pořád hezčí a hezčí. Tak co, připomíná vám ten bar něco? Jestli to náhodou není ten bar, kde měli sraz právě v tom vietnamském speciálu. Tak jo, první zastávka. Jdeme se podívat tady na ten ostrov. Je tady hodně opiček. Máme si dávat pozor na telefon, že prej hrozně kradou. A zároveň byl jsem přemluvený na kajak, takže doufám, že to přežiju, protože na kajaku jsem nikdy nejel, nebo aspoň první pokus, který a poslední, který byl, to bylo v Chorvatsku, a jsem vůbec schopný na tom kajaku chvilku vydržet, takže doufám, že se neutopím. Tak vypadá, že se asi neutopím, mám vestu, nevím, jestli to bude úplně v suchu, protože říká, že máme mokré zadky, já teda pod tím vůbec nic nemám, takže vypadá asi vtipně. Ale dívejte se, kam pojedem, to je nádhera, já vám to přiblížím. Nevím, do jaký míry budu moc zatačet za jízdy, už jak při prověrce to, protože asi budu zvyklepaný vůbec udržet se na té loďce, na to, že ještě něco u toho natáčet. Co tak to je? Přátelé, to je zase zážitek tady tohle. Kurva, to vzadu vyrovnávám já. Ježíšmarja, tak sportovně založený člověk jako já. A vůbec mi to nejde, už jsem se malem potopil hned za začátku, jsem do toho žuchnul. Bože, ty vole. Počkej, opatrně. Jsem na to nějak moc kýve vzadu, no.
vysoké těžiště a není to úplně ideální, no, co vám budu povídat. Ale vybral jsem úžasnou strategii, mám dobrýho kormidelníka. O! Já vám každou chvíli pocit, že se z toho normálně vybulím. Já mám výborného kormidelníka, který to dobře udrží a dobře pádluje. Já vlastně pádlovat ani nemusím. Zase, abyste věděli, jak trošku jsem zkusil pádlovat. Mám trošku mokrou nohu a je to tady nádherný, nádherný. Úžasný se kochare, doufám, že neutopím telefon. Dívejte se, kolik nás tady je. Je to fakt úžasný. Ten pohled na přírodu, nevidím žádný opičky, teda slibovali, že budou opičky, nikdy žádný opičky nevidím. Tak třeba ještě uvidíme, chtěl se máme právě natočit. Ale dívejte se na to sami. Určitě pokud do Vietnamu, tak rozhodně na tady tohle místo zajďte. Samozřejmě potom vám na konci dám nějaký tipy, kam jet, kam třeba vůbec nejezdit a podobně, protože myslím si, že za ty dva týdny, co jsem tady, tak ty zkušenosti poměrně s tím mám. Neříkám, že se bude všem líbit to, co mě, a naopak nebude se všem nelíbit všechno jako tak, jak se mě nelíbí, ale myslím si, že jako nějaký ponětí, že to mám tady a rozhodně nejít všude, kde vám píšou průvodci, protože průvodci samozřejmě vás chtějí dotáhnout úplně všude. Tak fakt nekecali a jsou tady opičky, dívejte, krásný. Opět koukej, co by čorli kde, že? Říkají, jsme vznikli z opic, nevím. Tam je další, tyjo. Vypadá spíš dost nasraně, než že by nás raději viděli. Krásný. Čekají na jídlo. Říkal průvodce, že když budeme chtít, takže jim klidně něco můžeme hodit. Já se přiznám, že moc nejsem zastánce toho dávat lidský jídlo opicím, i když tady jsme z nich vznikli, tak já nevím, teda, co je na tom pravdy, ale rozhodně jim zházet nehodlám. A vlastně u sebe ani nic nemám, takže nevím, co bych jim hodil. Tak, tady je opičák, co se hezky čistí. Je to opičák asi, co? Uvidím podle toho, no, snad jo. Já jsem úplně odborník se z opice, no. Dívejte se, jak krásně mi to jde, jak jsem se do toho dostal, tyjo. A zvažuju kariéru ještě. Jestli nezměnit obor a nepůjdu na nějaký jako olympiádu spíš zkoušet. Je to dřina, ale povím vám, je to dřina. Pořádně padlovat, je to velká dřina. Zůstanu asi radši u těch prověrek. Vidíte, co je za mnou, to je nádhera prostě. Lidičky, úžasný. Tak já už mám pol, teda mokrý zadek, totálně to jste asi viděli. Ale pokud tady někdy budete, tak určitě to stojí za to. Jenom doporučuji vzít si na sebe plavky, protože tohle určitě není vhodné oblečení na to jezdit v kajaku. Člověk si myslí, že se nenamočí, ale on jak pádlujete, tak z těch pádel vám to všechno teče do toho kajaku a pak potom budete vypadat přesně jako já. No. Takže moje taková první větší zkušenost s kajakem, musím říct, že se mi to moc líbilo a pokračujeme dál. Tak, první zastávka vyhlídky. Asi jenom 100 schodů, zkusem se zadýchal. A je to kouzelně. Ještě budou další dvě zastávky. Druhá zastávka. Ty výhledy jsou čím tím krásnější. Nádhera. Thank you.
Vždycky si říkám, že už je to poslední jeskyně a ona nás dovede ještě do větší jeskyně. Nádherný. Proto nám ukazuje nějaký krápníky, že mu to připomíná tygra, lva, opici, želvu a podobně. Představí vás má fakt velkou. Ale co musím konstatovat, je to tady fakt nádherný. Já jdu na dovolenou do Vietnamu, abych si od nich odpočinul. Přede mnou Poláci, za mnou Poláci, všude Poláci. Já už nemám Jane Dobry, nemám. Poslední zastávkou Halongu je výšlap na nejvyšší horu, která tady je. A je potřeba zdolat 500 schodů, tak jestli neumřu tady v kopci, tak vám to potom ukážu, jak to nahoře krásně vypadá. Ne, ještě nejsem na konci. Myslím si, že ještě nejsem ani v polovině. Ještě 91 metrů. Tyba. Asi mě něco místo ty práce i dělat, co? Nějaký sport. Něco asi nám smyslem tam zaběhat, protože pak si na dovolené neodpočinu. Ale nikdy nevěřte průvodci, protože průvodce říká, že to je nejvyšší hora a já vůbec ten pocit nemám teda. Mám pocit, že všechny hory dookola jsou vyšší než ta naše, ale dá se toho hravě zvládnout a vylez nahoru. Pár odpadlíků po cestě bylo, ale jak říkám, není to žádný problém, jděte se na tu krásnu a ty lodě dole. Zvěstný. Musím říct, že dnešek mi tak trošku spravil chuť po tom Vietnamu, který jsem viděl, protože nebyl jsem úplně nadšený, vy mě znáte, že jsem občas trošku kritik, ale spíš realista a samozřejmě velmi rád vám potom řeknu, jaký mám názor právě na Vietnam a co se mi tady líbilo a nelíbilo. Asi neznámějším místem v Hanoji je jezero Navráceného meče, kde leží chrám Nefritové hory a zároveň Želví věž. Želví věž proto, protože v tomhle jezeře, kde si žili želvy, ale bohužel již vyhynuli a já se ani moc nedivím proč, protože jako všechno ve Vietnamu je to dost znečištěný. Jsem tady viděl dokonce i pár nafouklejch ryb. Není to úplně zrovna hezký pohled a ani to nějak moc extrémně nevoní, ale já bych řekl, že se to k tomu Vietnamu nějak patří. Těšil, až si v Hanoji dám konečně něco dalšího tradičního, protože v tom jižním Vietnamu, kde jsem byl, tak tam měli pouze fobo, nebo jak tomu říkají prostě, nebo foga a podobně. A zatím jsem tady ještě neměl bumbo nambo ani bunča. Dneska při příjezdu do Hanoje s velkou nedočkavostí a na základě recenzí, které jsem viděl na Google a podobně, tak jsem si dal tady v té restauraci bunča, psali maso, prostě barbecue mačce s rýžovými nudlemi a musím říct, že jsem byl z toho hrozně zklamaný. V Praze jsem měl mnohem lepší bunča, to za prvé, za druhé to vepřové maso, to byly spíš jenom nějaké kuličky, nějaký karbenáty, něco takového prostě a zároveň k tomu, co aspoň mě trošku chutnalo, tak byly ty bylinky, ale rýžové nudle rozvařené nebyly tak dobré, vůbec jsem se tady nepochutnal a to nepatří vůbec mezi nejlevnější restaurace v Hanoji, takže jsem dost zklamaný a doufám, že na dalších cestách natrefím na lepší jídlo, protože tohle pro mě bylo obrovským zklamáním. Normálně ve Vietnamu mají v mekáči rýži, dívejte jo, za 39 korun. To je úplně špatná cena, že bych si zašel do mekáče ve Vietnamu. Aspoň vidíte, jak dopadly moje sluneční brýle rondony. Chtěl jsem ušetřit za Ray-Ban, jak víte se, jak jsem dopadl.
je přesně ono, proč se nevyplatí kupovat si levné věci a levné služby. Jde se ty obručky tam polámaný. Nená se nic dělat. Ne? To je kvalita. Doufám, že ty auta VinFast nebudou v podobné kvalitě jako ty Braille. Jak vidíte, jsem v Mekáči, neodolal jsem a musel jsem prostě v tomhle státě ve Vietnamu zajít si prostě do Mekáče ochutnat, jak zdejší McDonald chutná. A musím říct, že až na housky, které jsou zde takové, nejsou tak dobře opečené, tak je to naprosto stejný McDonald jako u nás. Dívejte se na tu krásu. Konečně něco evropského, výborného chuťově. Něco tak sladkého, dobrýho jsem tady ještě neměl. A víte, kdo mě přivedl na tu myšlenku? Pár, který seděl na vozíčku na břehu toho jezera, co, tak jedl prostě nějaký kubrk nebo něco se šláčku. Říkám, tyjo, to si hrozně dalo. Teďka, samozřejmě, kde ta restaurace asi je, takže musíte přemýšlet. Pár na vozíčku asi daleko úplně nedojel, takže to musím někde tady v okolí, že jsem chodil, nechal jsem kubulí, abych našel tuhletu, ne restauraci, ale jmenuje se to Bread Factory. A je to tady vynikající, opravdu naprosto dokonalý jídlo. Se blíží odlet a já jsem se rozhodl, že tak, jak si vždycky nějakým způsobem shrnem prověrky, takže bych si dneska s váma shrnul i tu dovolenou ve Vietnamu. Bylo to pro mě úžasný po tolika letech zase být někde na dovolené, trošku si odpočinout. Já doufám, že mě aspoň trošku uslyšíte, protože tady ten hluk dookola je strašný. Ale jsem rád, že jsem někam vyjel, jsem rád, že jsem se podíval právě sem, protože Vietnam je zajímavá země a musím říct, že mě vlastně nesmírně překvapila, protože musím říct, že jsem vlastně vůbec nečekal, že Vietnam je takový, jaký doopravdy je. Představoval, nebo já jsem si ho ani moc nepředstavoval, snažím se vždycky si nedělat žádný nějaký domněnky, snažím se nemít žádné očekávání a podobně. A musím říct, že je to dobře, protože aspoň to, jak jsem si zhruba Vietnam představoval podle toho, kde žiju v Praze a třeba když chodím do Sapy občas na jídlo a podobně, tak vlastně ten Vietnam v konečném důsledku byl úplně jiný, ale úplně. Jako dám příklady, tak jak jsem si představoval třeba Saigon, tak ten byl vlastně úplně jiný. Bylo to nejšílenější město na celém tom putování, protože to byl vlastně takový organizovaný chaos v Saigonu. Potom, když jsem byl v Natrangu, tak ten se snaží být takový evropský. Natrang chce mít krásný pláže, čistý pláže, podotýkám, to bylo jediný čistý místo ve Vietnamu. Všude byl bordel, všude. Jenom v Natrangu bylo krásně, opravdu čisto. Pláže doporučuju, řekl bych, že dost podobné evropským plážím, nebo třeba když někdo byl v Riu, tak je to dost taky podobný. Potom, když jsem přijel do Hanoje, kde jsem si říkal, že jako Hanoj, jako hlavní město, že to bude strašný, tak vlastně Hanoj se mi ze všech měst líbil nejvíc. Lidi tady chodí běhat, cvičej venku celý den, večer, mají tady různý schůzky, kde si spolu zacvičejí lidi, lidi se tady usmívají, žijou krásně, prostě fakt zajímavý město, hodně zajímavý město, na to, že to je hlavní město a má téměř 9 milionů obyvatel, tak vlastně je tady krásně. To je úžasný, že já jsem vám něco chtěl natočit, oni tady zrovna zastavili cestu, kde jezdí auta a já mám aspoň prostor takhle jít hezky a všechno natočit. A fakt Hanoj mě hodně přirostl k srdci a kdybych se ještě někdy měl vrátit do Vietnamu, tak rozhodně sem pojedu znova. Výlet v Sapě, to je vlastně taková oblast nebo městečko, kousek od Hanoje, zhruba 5 hodin autem, tak tam je asi zklamala ze všech míst nejvíc, takový ty rýžový pole a podobně. Lidi tam sice působili šťastným dojmem, ale přišlo mi, že to je všechno taková jenom hra na nás, na turisty. Tahali z nás jenom peníze, vlastně nic zajímavosti, žádně se nedozvíte. Bylo to všechno takový prostě naprosto o ničem. Lidi si jenom stále stěžovali, že prachy nemají a aby něco pro to udělali, by měli, tak vlastně ne. Jediný, co tak chodili prostě jenom, já to řeknu blbě, ale mě to přišlo jako okrádání a hraní na city na turisty a já tenhle cíl nemám rád. Já mám rád, když někdo má peníze, tak jde prostě makat. A tenhle ten styl prostě mě nesedí.
Takže třeba Sapa mě ze všech těch míst po celém tom Vietnamu zklamala nejvíc a přitom je to jedna z nejkrásnějších míst vůbec v celém Vietnamu. Aspoň teda dle nějakých for a různých prostě stránek. Co rozhodně bych chtěl říct, pokud někam budete cestovat a budete se chtít třeba do té Sapy podívat nebo k řece Mekong a podobně, vždycky vám stačí jeden den. Já, když jsem si zaplatil 2 dny, tak jsem vždycky litoval, že ten druhý den jsem tam byl, protože ten druhý den vždycky byl takový jenom nafouklej, aby vám udělali nějakou prostě, aby vám udělali nějaký plán a přitom bylo to naprosto zbytečný. To teďka už vím, že když někam pojedu a zaplatím si prostě nějakou průvodcovskou skupinu, nějakou cestovní kancelář, cokoliv, vždycky jeden den, protože ten druhý den byl absolutně zbytečný. Ale co chci říct, mně se Vietnam moc líbilo. Jak jste viděli, celou dobu jsem prostě byl fakt šťastný. Vlastně největší zážitek z toho Vietnamu byly motorky. Na skuter si můžu sednout v Praze kdykoliv a já prostě jsem šťastný, když si sednu motorce ve Vietnamu, protože v Praze nejezdím. Ne, jako bylo to úžasný. Jako doporučuju všem, kdo chce poznat trošku jiný svět, kdo se nebojí trošku špíny a ta hygiena taky tady není úplně ideální, co se týče jídel a podobně, ale prostě to k tomu Vietnamu patří. Lidi zde žijou v průměru zhruba o 4 roky kratší dobu než my v České republice. Je to vtipný, protože je tady špatná zdravotní péče, je tady špína, je tady bordel, jsme strašně opatrní v Evropě na sebe, jak na cestách, tak prostě i kolem všeho. A mně přijde naprosto zbytečný, nebo ne úplně zbytečný, ale přijde mi, že to přehnaný u nás. Jako to, že prostě musí být všude nějaký prostě zábradlí a podobně. Tady si děti hrajou na kraji silnici, kde jezdí auta. Neviděl jsem tady jedino přejetýho psa, přitom se tady pobíhají po chodnicích. Nejsou agresivní. Neviděl jsem tady jedinou nehodu. Podotýkám, Vietnam má téměř 100 milionů obyvatel. A jezdí tady úplně v jiném stylu než u nás. A jezdí tady úplně jiné množství motorek než u nás. A jiné množství prostě vůbec dopravních prostředků. A tady jsem neviděl jedinou nehodu. Jezdí se tady úplně šíleně. Je to naprosto nepředstavitelný. Já se vám musím s něčím přiznat. Já až když jsem si koupil ty rondony, ty brýle, které jste viděli, tak jsem zjistil, že jsem si vlastně vzal z České republiky tyhle ty brýle. Takže kdybych věděl, že je mám, tak si ani nekoupím. Ale ty rondony mi vydržely přesně zhruba 10 dní. Jo. Kvalitní brýle. Určitě si nekoupíte ve Vietnamu brýle. Doufám, že ty VinFast, ty auta jsou aspoň trochu kvalitnější než ty brýle. Ale vezmeme to z jiného úhlu. Z jiného úhlu pohledu. Můžu být naštvaný, že jsem si nebo smutný, že jsem si rozbil brýle, že zase to vypadly z klíčka. Vidíte, jak ty obručky, nebo jak to říct, já se omlouvám tím, že jsem vyrůstal ve slovenské rodině, tak občas si trošku pletu slovenský s českými slovy, ale vidíte, že ty obručky jsou vypraskaný, skla tam nejsou, vypadaly a podobně. Můžu to brát, že jsem prostě naštvaný, že jsem si ty brýle rozbily a podobně, i když jsem s těma žádný extrémní věci nedělal. Na druhou stranu, jsem vděčný za to, že když se mi vlastně rozbily vypadly ty sklíčka, tak jsem zjistil, že vlastně nevypadám úplně špatně, kdybych měl klasický optický brýle, tak vůbec nevypadám špatně. Vidíte to? Zkuste, snažte se ve svém životě na všem špatném najít něco i třeba pozitivního. Vím, že to zní hrozně sluníčkářsky, ale myslím si, že je to rozumný opravdu, že ten pohled může být vždycky dvojí. Může to být naštvaní prostě, že si něco rozbili, si něco udělali, něco rozplákali, anebo třeba se nad tím povznést a uvědomit si, že ta věc,
která se stala, ta negativní, vám může přinést vlastně i něco pozitivního. A mě to, že nevypadám vůbec špatně v brýlích, které nemají sklíčka. Co se týče cen ve Vietnamu, tak se musím přiznat, že vzhledem k tomu, co jsem poslouchal od svých kamarádů, známých a klientů, tak jsem čekal, že to bude tady trošku levnější. Bohužel si tak trošku na nás zvykli, na turisty, dostáváme tady gringo ceny a není to tak úplně levný, ale samozřejmě to jídlo ještě a ubytování je tady stále dost levný. Na druhou stranu ty ostatní věci řekl bych, že jsou poměrně dost srovnatelné s tím, co zaplatíte u nás. A ještě taková jedna zajímavá věc, já, jak jsem říkal, chodím do Sapy na jídlo a jestli někdo vykládá, že ve Vietnamu je úplně jiný jídlo než u nás, tak to vůbec není pravda. Já chodím do Sapy a můžu vám říct, že jak Bumbonambo, jak Fobo a jak Bunča, tak všechny tyhle ty tři jídla se v Sapě dají jíst, nebo ne jíst, ale jsou na podobné úrovni jako tady. Opravdu v Sapě to jídlo je velmi kvalitní a znám dokonce i po Praze pár zajímavých restaurací, kde se najíte v dost podobné úrovni toho jídla jako právě tady. Takže neříkám, že v nějaké čínské restauraci se najíte tak dobře jako tady, že tam asi se nedá ty vietnamské jídla, ty pravý, ty vlastně tu trojici, kterou jsem vám teďka říkal, ta je za mě úplně nejzajímavější ve Vietnamu, ale rozhodně v Sapě a v pár zajímavých místech v Praze se takhle dobře najíte. Když už jsem byl u těch motorek, tak budu moc rád, protože plánuju si pořídit motorku, tak budu moc rád, když mi dáte třeba nějaké tipy, co si koupit jako začátečník, než si třeba udělám řidičák, třeba nějakého skútera nebo něco podobného a pak třeba něco jiného, tak určitě děkuju za vaše tipy. Nejprve si koupím asi nějakou 125, jenom skútera, prostě ať se naučím pořádně jezdit a vám všem doporučuju, pokud chcete vyzkoušet fakt jako hodně crazy styl ježdění na motorce, i kvůli toho si zajďte do Vietnamu. Nevím úplně, jestli jezdil v Saigonu, ale myslím si, že minimálně v Natrangu nebo tady zrovna v Hanoji je to klidnější než v Saigonu a myslím si, že si užijete spoustu srandy. Co bych ještě chtěl říct, tak určitě, co je zajímavé, že jak jsem říkal s tou průměrnou dobou žití, tak si myslím, že spousta věcí tomu trošku i nahrává a to, že poměrně žijou zdravě. Jí se tady skoro všechno rýžový, jí se tady prostě jenom masíčko pěkně z rýží nebo s rýžovými nudlemi a podobně. Oni žijou fakt zdravě, ty lidi. Řekl bych, že zdravěji mnohem než my v Evropě, nebo minimálně v České republice. Protože já za celé ty dva týdny jsem tady něco dokonce zhubnul. A to jsem vůbec zhubnout nechtěl. Samozřejmě hodně pohybu, ale zároveň k tomu i zdravé jídlo. A co teda přispívá k tomu, že tady žiju tak dlouho, tak já mám pocit, že jsou šťastní. Ty lidi nemají zdaleka to, co my. Nemají drahý auta, i když některé auta jsem tady viděl, ale to je třeba 0,01% lidí, kteří tady mají takovéhle auta. Ale prostě tady lidi nemají auta, lidi žijou ve špinavých, hnusných příbicích, prostě opravdu nemají nic pomalu, nemají pomalu co do huby. A jsou šťastní. Jsem rád, že jsem to zažil, protože zase mě to naučilo brát trošku život víc s pokorou a trošku možná zminimalizovat, protože mám zbytečně moc věcí možná a dá se žít úplně jinak a fakt je to o tom, jak se cítím a ne co mám za věci. Bylo to obrovské uvědomění pro mě tady ten Vietnam, protože já vlastně díky tomu, že jsem poznal tuhle tu jinou kulturu, tak jsem dokázal jakoby vlastně pochopit, že my vlastně jsme úžasně v Evropě. I když teďka ta situace, která je, není úplně jednoduchá, já věřím, že dopadne dobře, ale pojďme si fakt vážit víc lidí kolem sebe, pojďme si vážit rodin, pojďme si vážit sami sebe, našeho zdraví. Pojďme rádi za to, co máme, protože možná si to neuvědomujeme, ale máme toho možná víc než 90% světa. A já jsem rád, že jsem tuhle dovolenou mohl pro vás natočit. Vím, že to třeba nebylo pro mnoho z vás, fanoušků aut, úplně tak zajímavý, ale chtěl jsem udělat takový trošku jiný video a ukázat nějaký zážitky z cest. Nevěděl jsem úplně, jak to pojmout a podobně, ale věřím, že třeba minimálně aspoň jako inspirace na dovolenou vám to může posloužit a já jsem rád, že jsem to pro vás mohl takým způsobem trošku sdílet. Takže děkuju moc za váš čas
Děkuju za to, že mě sledujete, děkuju za to, že mě odebíráte, slušně komentujete, vážím si toho opravdu velice a budu se na vás těšit zase do Evropy, za 100 rozjedem s prověrkama. Mějte se krásně, mějte se rádi a nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.